Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Takhle, říkám videa, ale určitě vám došlo, že to tak úplně video jako takový nebude. Jsem si vědoma toho, že jste na nový příběh čekali hodně dlouho a za to se omlouvám. Ale než se vrhneme na příběh jako takový, dovolte mi tak v rychlosti objasnit, že proč vlastně tahle změna. Není úplně jednoduchý to přiznat, ale taková je prostě pravda. Upřímně mi moje dvě úžasné děti dávají poslední dobou dost zabrat. Sofie teď už navíc večer usíná trochu díl, než tomu bylo ještě před pár měsíci. Vidina toho, že ještě někdy po 9. večer sednu před kameru a budu se muset snažit vypadat jakž takž reprezentativně, což mě samo o sobě je dost těžký, mi přijde dost nereálná. Když vynechám aspekt toho samotného videa, tak pro mě bude o dost jednodušší příběhy natáčet a sdílet je to s vámi. Neříkám, že to tak zůstane už na pořád, mám v úmyslu se jednou vrátit k formátu videí, která jsem doteď točila, ale momentálně na to prostě nemám kapacitu, jak časovou, tak mozkovou. No, ale teď už pojďme k tématu. Dnes si povíme příběh Charlese E. Pecka, který se narodil 16. října 1950 v Kalifornii v USA. Příběh nás zavede do roku 2008, kdy Charlesův život směřoval dobrým směrem. Po rozvodu znovu našel lásku a dokonce se zasnoubil se ženou jménem Andrea Katz. Charles pracoval již 19 let jako agent Delta Airlines na mezinárodním letišti v Salt Lake City, ale jeho snoubenka Andrea žila ve Westlake Village v Kalifornii. A protože byli zasnoubení a chystali svatbu, skutečnost, že nežili ve stejném státě, představovala přeci jen poměrně velký problém. Když se tedy uvolnilo místo na letišti Van Nuys v Los Angeles, Charles měl pocit, jako by zasáhl osud. Den 12. září 2008 se Charles vydal na pohovor. Nastoupil do letadla do Los Angeles a poté chytil vlak Metrolink Commuter, který projížděl údolím San Fernando do zastávky Moore Parku, kde měla Charlese vyzvednout jeho snoubenka. Toho dne cestovalo v tomto pátečním odpoledním vlaku 225 lidí a do cílové destinace měli dorazit v 16:45. Vlak řídil strojvedoucí Robert Sanchez, který se nechal rozptýlit svým telefonem a přehlédl červené světlo na semaforu. Když vlak projížděl Chatsworthem, vyjel na kolej, kterou sdílel s nákladním vlakem Union Pacific, jedoucím v opačném směru. Tato osudová chyba způsobila, že se vlak Metrolink Commuter srazil s nákladním vlakem v kombinované rychlosti 83 mil za hodinu. 135 lidí bylo zraněno a 25 osob přišlo o život při katastrofě, která se později stala známou jako Chatsworth Train Crash a je dodnes považována za jednu z nejsmrtelnějších vlakových nehod v historii USA. Vyšetřování později ukázalo, že si strojvedoucí Robert Sanchez SMS-koval s 2 puberťačkama, které uvedly, že se s ním spřátelili, aby se dozvěděli víc o jeho profesi. Upřímně si nedokážu představit jakoukoliv puberťačku, která by se zajímala o profesi strojvedoucího. Ale je nutno podotknout, že jsem nikdy nenašla žádnou fotku pana Roberta Sancheze, takže nemůžu posoudit, jestli tady fakt šlo jenom o tu profesi strojvedoucího nebo prostě pana Roberta Sancheze. Nicméně Robert měl údajně svou poslední textovou zprávu poslat pouhých 22 sekund před srážkou s nákladním vlakem. Charlesova snoubenka Andrea se o nehodě doslechla z rádia, když byla na cestě, aby Charlese vyzvedla na nádraží. A samozřejmě se okamžitě obávala o to, zda je její snoubenec v pořádku. Její obavy ale zmizely, když obdržela telefonát z Charlesova telefonu. A nebyla jediná. I další přátelé a rodinní příslušníci uvedli, že jim Charles volal. Podle všeho měl Charles volat svému synovi, své sestře, svému bratrovi, nevlastní matce a samozřejmě také své snoubence André. Údajně bylo uskutečněno 35 hovorů během 11 hodin po havárii a poslední hovor z telefonu Charlese Pecka měl přijít
ve 3:28 ráno. Charlesovi přátelé a rodinní příslušníci samozřejmě byli nejprve nadšení, když viděli Charlesovo jméno na svém telefonu. Dávalo jim to naději, že je Charles stále naživu, že je třeba uvězněný v troskách havárie a snaží se si zavolat pomoc. Bohužel nikdo z lidí, kteří obdrželi telefonát od Charlese, nebyl skutečně schopný s Charlesem navázat jakýkoliv rozhovor a skutečně s ním mluvit. Když telefonát přijali, slyšeli jen nějaký statický hluk a když se pak pokoušeli volat zpátky, hovory vždy ihned spadly do hlasové schránky. Andrea ale každý telefonát využila k tomu, aby se pokusila s Charlesem komunikovat a dát mu najevo, že je stále s ním. Křičela do telefonu povzbuzující zprávy, jako vydrž, dostaneme tě ven, budeš v pořádku. V prvních chvílích po havárii záchranáři nevěřili, že by v troskách mohli najít někoho živého a zaměřili své úsilí pouze na vyprošťování těl. Když však začaly přicházet telefonáty od Charlese, záchranáři se rozhodli své úsilí zaměřit na nalezení a záchranu Charlese a proto začali sledovat jeho telefon. Přestože záchranné týmy a přátelé a rodina Charlese byli opravdu optimističtí, že telefonáty mohly znamenat, že Charles je stále naživu, bohužel tomu tak nebylo. Hodinu po Charlesově posledním telefonátu našli záchranáři jeho tělo a tady to začíná být trochu zvláštní. Podle jistých zdrojů koroner, který zkoumal Charlesovo tělo, nebyl schopen najít žádné známky toho, že by Charles přežil bod dopadu té havárie, což znamená, že pravděpodobně zemřel okamžitě, což tak trochu vyvrací fakt, že by Charles mohl uskutečnit jakýkoliv telefonát. Jakoby tohle nestačilo, přestože se záchranářům podařilo najít Charlesovo tělo, jeho telefon nebyl nikdy nalezen. Tak kdo tedy volal? Koluje samozřejmě řada teorií o tom, co se mohlo Charlesovi stát a jak tyto telefonáty mohly být uskutečněny. Pojďme si o nich něco povědět. Telefonáty samozřejmě mohly být uskutečněny náhodou. Tahle teorie je trochu vaření z vody, ale no co si budem, i náhody se stávají. Možná, že na Charlesově telefonu ležel nějaký předmět, který vytáčel náhodná čísla. Telefon byl pravděpodobně poškozen při havárii a mohl nějakým způsobem selhat. Co ovšem nesedí je, že telefon vytáčel čísla mnoha různých lidí. Pokud by se jednalo o náhodné telefonáty, kdy nějaký předmět tlačí na telefon a mačká tlačítka, s největší pravděpodobností by se vytáčelo pár čísel pořád dokola. Řekněme třeba poslední volaná čísla nebo čísla na rychlé volbě. Je samozřejmě možné, že záchranáři při odklízení trosek přesouvali trosky ležící na Charlesově telefonu a tím se mačkala různá tlačítka a náhodně se vytáčelo tolik různých čísel. Nebo se mohlo jednat o nějakou zvláštní specifickou poruchu telefonu. Jak jsem řekla, i náhody se stávají a v tomto případě si myslím, že je možné úplně všechno. Je škoda, že se telefon nikdy nenašel a nemáme tak jakoukoliv šanci zjistit, jak byl telefon poškozen a jestli vůbec. Mnoho lidí teorii o náhodných telefonátech nebo poškození telefonu nevěřilo a mnozí spekulovali o tom, že hovory ve skutečnosti uskutečnila nějaká jiná oběť havárie, která v troskách kolem sebe našla Charlesův telefon a použila ho, aby zavolala pomoc. To by vysvětlovalo, proč záchranáři nenašli Charlesův telefon u jeho těla. Osoba, která telefon našla, byla pravděpodobně zraněná a tak nemohla mluvit do telefonu při hovorech, nebo se na telefonu při havárii poškodil mikrofon nebo cokoliv. Můžete namítnout, proč neznámá osoba nezavolala svým přátelům a rodině. Ovšem i zde může být několik možností. Možná byla tlačítka na telefonu poškozena tak, že se nedalo vytočit nové číslo a šla vytočit pouze již uložená čísla. Nebo možná byla oběť natolik zraněná, že nebyla schopná čísla vytočit, nebo úplně jednoduše, jako každý normální člověk, ta čísla prostě nevěděla z hlavy. Upřímně, já jsem ráda, že si pamatuju své vlastní číslo. Přijde mi trochu zvláštní, že by se ta neznámá osoba, pokud tedy přežila a byla zachráněna,
později nepřiznala k těm telefonátům. Ale zase na druhou stranu to tak trochu chápu, možná měla trochu pocit viny, že ona přežila, ale Charles ne. A možná to záchranáři věděli, že ty telefonáty dělala jiná oběť havárie, ale nechtěli Charlesově rodině brát naději a nechali je do poslední chvíle doufat, protože jim prostě nechtěli zlomit srdce a říct jim, že to volal někdo úplně jiný. A tady se dostáváme k trochu děsivé teorii. Někteří lidé spekulovali, že to byl ve skutečnosti Charles, kdo ty hovory uskutečnil, a že Charles ve skutečnosti nezemřel okamžitě při srážce, ale že ho prostě záchranný tým nenašel hned při prvním průzkumu trosek, protože, jak už jsem se zmínila, záchranáři vůbec nedoufali, že by havárii někdo přežil, a tak si tam jen tak plážo hráli s troskama a čekali, jestli teda narazí na nějaké tělo nebo ne. Ale Charles žil, dejme tomu, byl uvězněn pod troskami a trpěl a neustále volal přátelům a rodině, aby jim dal vědět, že žije, že tam je a že ho mají hledat. Záchrannému týmu však trvalo hledání moc dlouho a Charles nakonec na následky svých zranění zemřel. Pamatujete, že poslední telefonát byl přijat hodinu předtím, než bylo nakonec nalezeno Charlesovo tělo. Mnoho lidí věří, že aby se záchranáři vyhnuli otázkám o odpovědnosti za Charlesovou smrt, lhali o čase jeho smrti a schovali jeho telefon, aby nikdo nemohl zjistit, že byl celou dobu naživu a byl to skutečně on, kdo telefonoval. Myslím, že i pro rodinu je snazší přijmout, že Charles zemřel okamžitě při havárii, než pomyšlení na to, že pod troskami trpěl dlouhé hodiny a mohl být zachráněn, ale nakonec nebyl. Pro tuto teorii samozřejmě neexistuje žádný důkaz, ale upřímně, jak chcete vysvětlit to, že záchranáři byli schopni dosledovat Charlesův telefon a díky tomu najít jeho tělo, ale telefon u jeho těla údajně nenašli? Tak co to je za logiku? Pak je tu ještě jedna teorie, které já osobně moc nevěřím, ale chci ji zmínit, protože je to jedna z těch teorií, kdy hodně záleží právě na tom, čemu vy osobně věříte nebo nevěříte. A ano, i téhle teorii věří mnoho lidí. Je to taková utěšující teorie o tom, že Charles volal svým blízkým, aby jim řekl, že si o něj nemusí dělat starosti, nebo aby se prostě jen rozloučil. Mnozí lidé věří, že si sebou Charles mohl vzít telefon do posmrtného života a možná proto nebyl telefon nikdy objeven. Možná Charles používal telefonní hovory jako způsob, jak záchranáře přivést ke svému tělu, aby ho mohli najít a jeho rodina měla co pohřbít. Faktem ale zůstává, že příběh Charlese EPK je jedním z nejvýznamnějších příběhů o telefonátech mrtvých lidí, přestože zprávy o fantomových telefonních hovorech z posmrtného života sahají přinejmenším do roku 1967. Zcela upřímně si ale myslím, že jenom chybí hromada informací ohledně tohoto případu, které by mohly objasnit nebo vysvětlit určité nejasnosti. Bylo by například užitečné vědět, zda lidé, kterým volal, byli na seznamu jeho nedávných hovorů, nebo zda ještě někdo jiný, mimo jeho rodinu nebo okruh přátel, obdržel telefonáty od Charlese. Banka, lékaři. Možná tyto telefonáty nikdy nebyly nahlášeny. Také neznáme frekvenci hovorů a jejich rozmístění. Byly všechny hned po sobě, byly třeba v 30-minutových intervalech. Tahle informace by také mohla více potvrdit nějakou teorii. Spousta otázek a žádná odpověď. Telefon se nikdy nenašel a ani koronerova zpráva nikdy nebyla zveřejněna. Což mi přijde trochu podezřelý, ale budiš. A to je vše, co k tomuhle případu máme. Omlouvám se vám za tenhle poměrně frustrující případ. Není se tady moc čeho chytit, ale nechtěla jsem na to být sama a chtěla jsem se o svou frustraci podělit. Určitě mi dejte vědět, co si o tomhle případu myslíte. Věříte na posmrtný život a na to, že Charles mohl volat ze záhrobí, anebo šlo
o chybu záchranářů. Mějte se krásně a dávejte na sebe pozor. A já se na vás budu zase těšit u dalšího videa. Čau!